Krásný den, přátelé Jihočeských víkendů. Dnes bychom vás chtěli pozvat do Lomnice nad Lužnicí, na Třeboňsko, na naučnou stezku Velký Lomnický. Zaparkovali jsme na parkovišti na Farské louce. Na trase nás čeká několik zajímavých tabulí, mnoho rybníků, počasí nám přeje, vyrážíme. Součástí naučné stezky je i Zlatá stoka, podél které jdeme po levém i pravém břehu. Stezka slouží jako rekreační zázemí města a současně i jako naučná trasa zpřístupňující přírodní zákoutí dvou jihočeských rybníků. Seznamuje netradiční formou turisty i návštěvníky Třeboňska s historií kraje, vznikem rybníků a Zlaté stoky. Vnímavému návštěvníkovi nabízí relaxaci aktivním odpočinkem, poznávání nádherné přírody a porovnávání jejich ročních proměn. Informace na jednotlivých panelech jsou v českém, německém a anglickém jazyku. Velký Lomnický rybník je z větší části vypuštěn, ale ta příroda stojí určitě za to. Navíc se blížíme k Lomnické rozhledně a na ten výhled se opravdu těším.
Další díl Jihočeských víkendů je za námi. Tentokrát Střeboňská, naučná stezka Velký Lomnický v Lomnici nad Lužnicí. Nenáročný 6,5 kilometrový okruh s 15 informačními panely. Počasí vyšlo, příroda krásná, jihočeská. Nesejte doma, vyražte na jihočeský výlet. Mějte se fajn.